Pane poštmistře, prosím vás, já jsem nechtěla tam venku před těma to říkat, ale já vím, proč jste si mě sem pozval. Paní Vomáčena, pojďte dál. Prosím vás, nemůžete o tom radši, ať není ostuda. Pojďte. Ale to já nejsem vina, to náš Vojta. Já mu dám vždycky korunu na známku, ať to si koupí nějaký to cigaro a psaní pošle jen tam. Paní Vomáčena. Já vím, pokud ta bude, to je jedno, já všecko zaplatím. Tak prosím vás, mocli. Ale tady se paní nejedná o žádnou pokutu. Že ne? Žádná pokuta? A to si mě pozvete na počtu jen tak pro nic? A já to tajím před mužem jako nějaký provinění. Prosím vás, sedněte si, paní, a vyslechněte mě. Tak si teda sednu, abych z úřadu nevynesla s paní. Paní, nepozval jsem vás sem o své vlastní vůli. Jste pozvána na 5. hodinu k telefonickému rozhovoru s Prahou. Cože? Já mám telefonovat? A s Prahou? Ano. Já mám mluvit s Prahou? To bude nějaká mailka. A co mi chce Praha? Ale počkejte, to je jenom taková naše poštovní mluva. Zkrátka někdo z Prahy chce s vámi telefonicky hovořit, no. Rámy, aby to tak... Už je to tady, pojďte. Jejda. Haló, haló, poštovní úřad, že pochrásty. Ano. Ano. Hejte, jestli je to kvůli daním, tak řekněte, že tady nejsem. Ano, prosím. Pojďte dál. Pojďte. Pojďte, pojďte. Pojďte, tu máte. A sem volejte tak dlouho haló, dokud se vám někdo neozve. Rozumím. Haló, do toho trichtyřku? Ano, ano. Haló. Haló? Haló? Vomáčená jsem já. Haló? Ha? Teď nechce ty dveře otevřený. Tady je hrozná tma, já nevidím, kdo na mě mluví. No to jsem já. Co pak mě nepoznáváš? Prosím tě, musíme rychle skončit, tak na všechno odpovídej ano. Pozítří máme konec školního roku, tak přijedu v pátek odpoledním vlakem. A chci vzít sebou přítelkyni ze školy, aby u nás nějaký čas byla. Ano. Ano. Jistě? No sláva. Ne, ne, konec hovoru tečno. Haló. Tak co je? To nemluví. Patrně to byl jenom 3minutový rozhovor, víte? To je pěkný. A pro 3 minuty mě taháte z domova na počtu. Haló, hotovo. Děkuji, stečno. Milá paní, meziměstské hovory jsou drahé a proto se musí všechno vyřizovat rychle a stručně. Hm. A kolik to stojí, že jsem tak směla? 10 korun. Pro Pětran, to je drahý špás, že má tak někdo na vyhazování. A kdo to se mnou mluvil, nevíte? To musíte vyvědět, já jsem s tou osobou nehovořil přesně. Já to taky nevím. Nějaká ženská tam povídá, tady Vomáčená. A já povídám, Vomáčená jsem já. Prostě zmatek, jistě někomu přeskočilo kolečko. No nemáte v Praze nějaké příbuzné, tetičku, švagrovou nebo sestru? Ne, a kdyby, tak by se ke mně nehlásili. Mařena, aby tak, už jo. To byla naše holka. Ona je v Praze na školách. Co jste povídal, že to stojí? 10 korun. 10. Paduch. Voda. 3. Mražena. Pepino, to je bábovka. Na tu se srdce směje. Ví, že je zrovna hřích do ní zakrojit. Ta je aspoň ze 6 vajec. Ale kmotřinko, kdo by to počítal? Vy jste pro mne udělala tolik, co je proti tomu taková buchta. Musela jsem, jako tvá kmotra. Pane, daleko víc. Vždyť jste mě vlastně vychovala. To mě taky dost mrzí. Budu vám celý život vděčna. Hele, já o vděčnost nestojím. A vůbec, jak jsi na to přišla? Vždycky jsi říkala, že jsem tvůj tyran. A najednou taková změna. On mi to tak jinak nařídil. A s tou buchtou na uvítanou promáženku, to je taky jeho nápad. To je otrok. Ale já to cítila, že je to něco nekalýho. To bude jistě něco chtít. Ale tetičko, to je čistá vděčnost. Pěkně děkuju.
poslechni, nechceš se vdávat? Chtěla bych. Vidu. Promiňte, ale pan starosta říkal pravý opak. Pan starosta, ty mě chcete vyhrožovat panem starostou? On vás naposled ke mně poslal, ne? Ano. Proč jste to neřekl hned? Připadalo mi hloupé odvolávat se na někoho. A pak nejradši si všechno sjednávám sám. A já se tu s vámi tak dlouho bavím. Tak teď toho musíme na chvilku nechat. Ale já to s váma vyřizovat nebudu. Na to si zavolám Čeredína. Čeredína. Vojtěchu! Vojtěchu! Kdyby tam aspoň bylo vidět, aby jsme věděli, jestli už odešel. Naučil. Já jsem taky z vesnice. Jděte. No. Máte ještě maminku? No, to bych prosil. Zrovna takovou fešandu, jako jste vy. No, no, jenom ne ty sladkosti, panáčku. A kde máte toho Čeledína? Nenašla jsem ho. Jel asi na pole. Škoda. Myslel jsem, že mi otevře vrata, abych mohl zajet autem na dvůr. Chtěla jsem, aby vás vyhodil. Já vím. No, ale konečně ty vrata vám můžu otevřít taky sama. Pojďte. Já poznal hned, že nejste tak zlá, jak se děláte. Mě už bolí záda. Jsem celá jako rozlámaná.